Pozeráte 20 minútovku, moje meno je Marián Kapusta a budem vás prevádzať dnešnou reláciou. Ako vidíte, nachádzame sa v externom štúdiu v Žiline a sme tu preto, lebo sa tu nachádza jeden výnimočný host, ktorý tu nás zavítal. A viete, ako býva zvykom, my sa snažíme byť tam, kde sú výnimoční ľudia, výnimoční hostia a práve preto sa nachádzame na našom inom štúdiu, aby sme vám mohli priniesť informácie, ktoré sa možno nedozviete bežne počas nejakých kázní alebo bežných slov, ale budeme sa snažiť vám priniesť také informácie, ktoré obohatia váš život. My vám ďakujeme za vašu priazeň, za vašu podporu, že nás pozeráte na našich sociálnych sieťach, na našom YouTube kanáli, na našich podcastoch alebo na stránke 20minutovka.sk, kde môžete vidieť všetky relácie pekne zoradené podľa kategórií. Ak vás zaujímajú financie, môžete si pozrieť Univerzitu finančného pokoja. Ak vás zaujíma Izrael, máme tam aj také témy, rôzne kresťanské témy, lifestyleové témy alebo skutočné príbehy ľudí, ktorí menia ľudské životy. A dnes tu máme výnimočného hostia, ktorý zavítal na Slovensko, konkrétne zavítal na konferenciu do Žiliny. Budem sa ho pýtať na to, ako vidí dnešnú dobu, ako predstaví nám svoju službu a budeme sa ďalej rozprávať o veciach, ktoré verím tomu, že vás zaujímajú. Dámy a páni, hosťom dnešnej 20 minútovky je Mateusz van der Steen. Hello. Rád ťa vidím. Hello. Som veľmi rád, že si prijal takto pozvanie neskôr večer po zhromaždení. Great. Good to be here. And I'm so sorry I cannot speak your language yet. Sorry, je to super, som rád, že som tady. A trošku mňa mrzí, že ešte nemôžem mluviť vašim jazykem práve teď. Ale dáme si záväzok, že na budúce, keď prídeš, tak už to môže byť aj v slovenčine. Yeah, that would be fantastic. Like speaking in tongues in different language. Jo, to by bolo super, ako mluviť v jazycích, ale v iných jazycích. Akýmkoľvek spôsobom, dohovoríme sa aj dneska. Máme tu tlmočníka Ondreja Plevku, za čo ti veľmi pekne ďakujeme. Predstav sa nám, prosím ťa, kto vlastne je Mateusz van der Steen. Well, my name is Matthew van der Steen, and I really love Jesus. I'm married to Laura, my wife. We have 3 kids, probably more to come because we want to have a big family, and we travel around the world, and we love Jesus, and we love seeing revival. Moje meno je Mateusz van der Steen. Miluji Ježíše, mám velkou rodinu, a kterou cestujeme všude po světě, a jsem rád, že jsem tady. Aký dôvod tvojej návštevy na Slovensku? I was in Prague last year, invited by Pastor Peter. Ja som bol pred rokem v Praze a Pastor Peter mňa tam pozval. I remember I came to the airport in Prague. Ja si pamatuju, že som prišiel na letište do Prahy. And they waited for me with the Ram cars. A čekali tam na mňa na letišti s Dodgem Ram. And as an evangelist, I loved it directly. A ako evangelista to som hnedka som to miloval. Because they told me this car is also a platform to preach the gospel. Pretože mi řekli, že toto auto je platforma na kázanie evangelia. I'm like, this is my church. A to je moja cirkev. I want to be part of this family. Chci byť časti tohle rodiny. And so I asked the pastor. A zeptal som sa pastora. From the airport. Na letišti. Where are we going to the church? Kam jedeme do cirkve? He said, not a church. Ne, do církve. You come to preach outside. Ne, budem kázat venku. I was like, I love this family. Ja miluju tuhle rodinu. So that night we preached outside. Takže sme kázali venku. We saw people coming to Jesus. Videli sme, jak ľudia přicházejí k Ježíši. We saw a mighty Holy Spirit outpouring. A videli sme úžasné vylití Ducha Svatého. And then they asked me to come back to Zilna. A potom mne požádali, aby som jel do Zilny. And to train evangelist. Abych tam trénoval evangelist. So that's the reason I'm here. A to je ten dôvod, proč tady jsem. And I love it. Ja to miluju. Perfektne, tešíme sa z toho. Ďakujeme za tvoju návštevu. Vedel by si nám predstaviť tvoju organizáciu, ako funguje? My organization is the name is Harvest Fields International. A moja organizácia sa menuje Harvest Field International. And it's when Jesus said, "Look, the harvest fields are ripe, but where are the laborers? Where are the people?" Ale je to o tom, když Ježíš řekl, že pole se bělejí a kde jsou ty pracovníci, kteří to budou žnout. And so our whole vision and our whole dream, I think it's God's dream, is to raise up evangelists. A celá ta naše vize a ten náš sen, kterému směřujeme, je, aby jsme dávali vzrůst evangelistům. And people with a heart for the Great Commission and souls to empower them. A lidem pro pověření, aby získávali duše. Through the power of the Holy Spirit. Skrze moc Ducha Svatého. And help them to find their place in the harvest. Aby jsme jim pomohli najít jejich místo v té žni.
Ja som si o tebe vygooglil, že si pôsobil v 82 krajinách. Opravil si ma, že už je 85. 85, yes. Ako ľudia reagujú na to, keď im hovoríš o Bohu? Oh, everywhere I go from different nations with different religions, like Buddhist, Muslim, atheist, communist, I go even often to North Korea. A všude, kam jezdím, kde lidi mají naprosto různá náboženství, ať už jako ateisti, buddhisti, komunisti, a i často třeba jezdím do Severní Koreje. Everywhere I come. A všude, kam jezdím. People are open to God. Tak všude jsou lidi otevření pro Krista. Everywhere. Všude. And I can say it because I've been in 85 nations. A já to můžu říct ze své pozice, protože už jsem byl v 85 národech. Even to North Korea. I třeba do Severní Koreje. On the moment you come with compassion. Když tam přijdete s tím pocitem, že jim chcete víc vstříc, people see it. Tak lidi to vidí. They see it. Lidi to vidí. Do I come to, with judgment? Přicházím tam s tím, abych soudil? Or do I come with love? Nebo přijdu s láskou? Interest. S zájmem. And do I really see the person inside of them? A jestli opravdu vidím toho člověka, který je vevnitř v nich. They open their heart to God. A v tu chvíli otevírají své srdce Bohu. Ako sa Boh prejavuje v životoch ľudí na tých miestach? Well, that's what I love. I love your question, by the way. A super otázka. Because I can be very nice to you. Protože k tobě můžu být hodný. And I can be very interesting. A taky to může být velmi zajímavé. And you can open your heart. A můžeš otevřít své srdce. That makes us nice people. A to z nás dělá dobré lidi. When you're filled with the Holy Spirit. Když jsi naplněn Duchem Svatým. I hear God's voice. Tak slyším Boží hlas. Over someone's life. O něčím životě. Every Christian. Každý křesťan. I say it again. Every Christian. Řeknu to znova. Každý křesťan. Trained, not trained, church, not going to church, but every Christian is able. Každý trénovaný, netrénovaný v církvi, mimo církev, tak každý křesťan je schopen, to hear God's voice, aby mohl slyšet Boží hlas over someone else. Pro někoho jiného. It's a spirit of prophecy. Je to duch proroctví. So I go with a spirit of prophecy. Takže já přijdu s duchem proroctví. Even the biggest Christian enemy. A i když ten největší nepřítel křesťanů. And again, I go to very dangerous places. A znova, už jsem byl i v dost nebezpečných místech. Even a month ago. I třeba před měsícem. I went to a very dangerous place. Byl jsem v jednom hodně nebezpečném místě. Where they kill Christians. Kde zabíjí křesťany. And I was sitting with one of the people. A seděl jsem tam s jedním člověkem. And the Lord showed me. A pán mi ukázal. That his wife was very lonely. Že jeho manželka je velmi o samotě. Something traumatic happened in their life. Něco traumatické se stalo v jejich životě. And that they need God. A že prostě potřebují Boha. And so I was sharing that with him. Tak jsem to s ním sdílel. And he started to cry. A on začal brečet. Holy Spirit touched him. Duch svatý se ho dotkl. And I was able to pray for him. A já jsem se za ním mohl modlit. So how? Through love. Jak? Skrze lásku. Through compassion. Skrze přiblížení se and k tomu člověku. Ask God, what do you want to say over that person? A když jsem slyšel Boha, když jsem se ptal, co mám říct tomu člověku. Everyone can do this. Každý to umí udělat. Keď ja tak počúvam, mali by sme si vážiť to, že v našich končinách možno k Bohu pristupovať bez nejakého trestu k životu. Lebo sú krajiny, kde hrozia smrťou za to, že niekto sa stane kresťanom. Prečo si to nevieme vážiť? Well, I think it's so important that we start to have compassion for the enemy. A myslím si, že je dôležité, aby sme sa i vcítili do role toho nepřítele. Sounds weird. Zní to trošku divne. But we have to remember we're not fighting against people. Ale musíme si vzpomenout, že my nebojujeme proti lidem. God's desire, Boží touhou, if we like it or not, když se nám to líbí nebo ne, he wants every person on planet Earth saved. Tak chce, aby každý jeden člověk na planetě Zemi byl spasený. That's the reason Jesus many times says, forgive your enemies. A to je ten důvod, proč Ježíš říká mnohokrát, aby jsme odpouštili svým nepřátelům. We are not fighting against people. My nebojujeme proti lidem. So when they come with love, že když přijdeme s láskou, when they come in the opposite spirit, když přijdeme s opačným duchem, I had people in my life, já jsem měl lidi v mém životě, who hurt me terrible, kteří mě hodně ublížili. Christians. Křesťani. And I had reasons to become bitter. A já jsem mohl zahořknout velmi jednoduše. And angry. A musím být naštvaný. And talking bad about them. Mohl jsem o nich mluvit zlé věci. Of course I have my emotions. Taky jsem měl své emoce. But you cannot defeat the enemy with your emotions. Ale ty nemůžeš porazit nepřítele se svými emocemi. A lot of people try to defeat the enemy with their emotions. Takže hodně lidí se snaží překonat toho nepřítele se svými emocemi. You will lose it. A ty to prohraješ. How did Jesus defeat the enemy? A jak Ježíš překonal toho nepřítele? When he was hungry. Když měl hlad. In the desert. Byl v poušti. For sure not with his emotions. Rozhodně ne svými emocemi.
But through the word. Ale skrze slovo. Through the written word. Skrze napsané slovo. And the word says, love your enemy. A to slovo říká, miluj své nepřítele. The only reason we can reach this world. Takže jediný způsob, jak můžeme zasáhnout ten svět. It's through compassion, love and the power of the Holy Spirit. Tak je to skrze prokázanou moc Ducha Svatého. A to bude možno odpoveď na moju ďalšiu otázku. Vrátime sa naspäť do Holandska, keďže si z Holandska. Prečo, alebo ako je možné, že v takej krajine, ako je Holandsko, sa darí cirkvi? Lebo nie je to moc kresťanská krajina, je možno taká liberálnejšia, voľnejšia. Ako je to možné, že sa darí? True. I think what's happening right now is that there is a worldwide movement going on. To, co vidím, že teďka je celosvětové hnutí, co se teďka právě děje. You have of course the politics. Je tam samozřejmě politika. And I do believe a lot of politics are very liberal right now. A já taky vidím, že hodně politiků jsou liberálních dneska. You even see it in the United States, that former Christian countries becoming very liberal. A je to vidět třeba například v Americe, kde původně křesťanské země se stávají hodně liberální. There are rumors going on that a lot of churches are getting more empty. A jsou jdou pověry světem, že se církve pomalu vyprazňují. But what we see, ale co my vidíme, is powerful movement. Je mocné hnutí. Young and old of people who wants to be empowered by the Holy Spirit. Mladí i staří, kteří chtějí být naplnění Duchem Svatým. It's in every city. A je to v každém městě. I know in Holland so many cities. A v Holandsku je tolik měst. They are not registered church members. Které nemají třeba zaregistrované členy církví. But they are full Holy Spirit filled groups everywhere. Ale jsou tam skupiny s Duchem Svatých naplněných lidí, které jsou prostě všude. So with our natural eyes. Takže s naším fyzickým zrakem. Maybe we are not seeing that. Tak to možná třeba nevidíme. But right now. Ale právě teď. Even here in Slovakia. Tady ve Slovensku. There is it's almost like a Holy Spirit underground movement going on. Je to prostě hnutí Ducha Svatého, které prostě se v tou zemí šíří. And there comes a moment. A přijde moment. It will affect the economies of Europe. Tak to začne mít dopad na ekonomie v Evropě 100%. We believe Europe shall be saved. A věříme, že Evropa bude spasena. And I'm not looking to the politics. A já se nekoukám na politiku. Because they don't have the last answer. Protože oni nemají tu poslední odpověď. Even though I believe honoring our governments. I když věřím, že uctění naší vlády. In the end. Na konci. This is what's going to happen. Tak to bude to, co se stane. Jesus said. Ježíš řekl, before I come back, předtím, než já se vrátím, I will show my glory, tak ukážu svoji slávu na celé zemi. Kings and presidents will bow before me. Králové a prezidenti se přede mnou budou klanět. So I don't care how liberal get in the world. Takže je mi jedno vlastně, do jaký míry se to stane liberálním. The fact is, it's like a wave is building up. Ale je to jako, když se buduje ta vlna. And we're going to see a tsunami wave of glory and souls being released on planet Earth before Jesus comes back. A uvidíme prostě tsunami a vlnu a lidí spasených na celé zemi. Povedz nám, ako vaša církev alebo vaša služba pôsobí na celú krajinu. Well, it's through the power of the Holy Spirit. Samozřejmě je to skrze moc Ducha Svatého. And I think one of our main focus is to empower people. A my vidím to, že jeden z těch hlavních způsobů, proč to děláme, je, aby jsme posílili lidi, vybavili, aby ty lidi znali. Everyone who's even listening to my voice right now. A každý třeba, kdo i teďka poslouchá můj hlas. That God has called them. Že aby věděli, že Bůh je povolal. Not someone else, they have called them. Ne někoho jiného, ale právě tebe. That there's a word of God over their life. Že je Boží slovo, které je nad jejich životem. And that they matter. A že to záleží na tom. It's time to wake up. A je čas, aby jsme se probudili. Everyone we need for this end time revival. Protože my potřebujeme každého jednoho pro tohleto probuzení so poslední času. So wherever I go, I just came from the airport, I just came in here. To já jsem tonight, všude, kdy jdu, prostě když jsem teďka přijel z letiště dneska večer. I didn't have a big choir with me. Tak jsem sebou neměl obrovský sbor. But what happened? Ale to se stalo. The power of the Holy Spirit showed up. Ale Duch Svatý se to ukázal. And empowering people, young kids. We saw young kids shaking under the power of the Holy Spirit. A viděli jsme dneska třeba i mladé děti, které byly naplněné Duchem Svatým. And we proclaim, Europe shall be saved. A my vyznáváme, že Evropa bude spasena. And every person is important. A každý jeden člověk je důležitý. So we try to help people to find their place in the harvest. Takže se snažíme najít lidem jejich místo v té celé žni. I cannot reach your villages. Já nemůžu jít třeba a dosáhnout do vašich vesnic. The people are listening. Ale ty lidi, co poslouchají, they are the people. To jsou ty lidi, God wants to use. Které Bůh chce použít. Přesně tak, je to na nás. Ďalšia moja otázka bude hlavně toho, žijeme vo svete, kde, nepoviem, že vládne, kde sa šíri pandémia,
Myslíš si, že to je na dobré alebo na zlé, že tá pandémia je? A čo spôsobila s kresťanstvom táto pandémia? Very good question. Super otázka. I think hundreds of discussions I had about this question. A už som na to odpovedal minimálne 100-krát. Is it God who sent the virus? My answer is no. Je to Bůh, co poslal ten virus? Moje odpověď je ne. Because God never make people sick. Protože Bůh nedělá to, aby lidi byli nemocní. Is it the devil? Je to ďábel? I don't know. Netuším. Well, I know. Ale co vím? Is that it created? Jak to vytvořilo? A lot of people. A hodně lidí. Who are depending more on the church service? Kteří teďka jsou závislí na službě ve sboru. Than depending on the Lord. Který závislí na sboru, teďka závisí moc víc na Bohu. In my area, my environment. A v mém prostředí. I saw people. Tak jsem viděl lidi. They couldn't go to church anymore. Kteří nemohli jít do sboru, do církve. And they grow deeper with the Lord. A tím se přiblížili taky k Bohu. And so all the people. Takže to jen ty lidi. They let go of their faith. Ale taky jsem viděl lidi, kteří prostě přišli o víru. So what it did is it brought a certain separation. Takže to přineslo určitou separaci do životu lidí. And I don't know if that's bad or that's good. A nevím, jestli to je vlastně dobré nebo špatné. What it did though. Ale co to udělalo? Because God is family. Pro Boží rodinu, God že Bůh je rodina. God is community. Bůh je o komunitě. The ecclesia. Eklezii. And there was an attack on that. A tohle to nepoškodilo. But I do believe we become more stronger. Ale já věřím, že my jsme díky tomu silnější. But it affected the church. Like I'm a pastor myself. I was a pastor for 14 years. Ale vidím, že to mělo nějaký dopad na církev a já jsem pastor taky církve, byl jsem pastor 14 let. I had a huge church. A měl jsem velkou církev. And I saw. A viděl jsem how the virus. Jak ten virus? It was not the virus, but how people responded to the virus. Nebylo to jak, spíš ten virus, ale jak lidi reagovali na ten virus. Brought division. Jak to přineslo rozdělení. The vaccination. Vakcinace. Brought division. Přinesla rozdělení. So, and that's very painful to see. A to je hodně bolestivé to vidět. That actually, it's not the virus, but the way people deal with this brings a lot of division. Takže to není ten virus, ale to, jak lidi s tím zachází, tak to přineslo hodně rozdělení. I'm shocked. A jsem z toho šokovaný. About the attitude. S tím přístupem. Of a lot of Christians on social media. Hodně křesťanů na sociálních médiích. I'm shocked. Jsem z toho naprosto šokovaný. The division it brought. A to rozdělení, co to přineslo. Suddenly it's not any more compassion. Takže najednou to není vcítění se. Christians literally curse each other. Ale křesťani se doslova proklínají na sociálních sítích. And so, because it was already in the people. A protože to už to bylo v těch lidech. The situation brought it into the light. Tak to ta situace dostala do světla. So that's good. Takže je to dobrý. But it brought a lot of division. Ale přineslo to hodně rozdělení. And I think the only way to get out of the division is go on our knees. A jediný způsob, jak vidím, jak se dostat z toho rozdělení, tak je jít na naše kolena. If we talk bad about people on social media, you know, we have to repent. Jestli mluvíme špatně o lidech na sociálních médiích, tak prostě musíme činit pokání. We can have conviction. Můžeme mít usvědčení. So what I see that this virus, the system did, was like it brought conviction. Takže vidím, co ten celý virus přinesl, tak bylo usvědčení. And so you have people say, I want to be vaccinated. I don't want to be vaccinated. Conviction is good. Takže vidíme, že jsou lidi, že chtějí být vakcinovaní, nechtějí být vakcinovaní, tak vidíme to usvědčení. But if it's not moved with compassion. Ale jestli to není s tím vcítěním se, you become into a conflict. Tak to jde do konfliktu. And your conviction becomes like your sword you can hit people with. A to vcítění se je jako ten meč, kterým já tím můžu tady bojovat s těmi lidmi. It doesn't matter if you're right or if that's your conviction if you're not moved with compassion. Ale nezáleží už potom, jestli to je dobře, že tam to dělám, ale pokud si já jako do toho pořádně nevcítím. He can be my friend forever. A ten on může být můj kamarád na věky. If he says, Matt, když říká Mete, vaccination, vakcinace, virus is from the devil. Je od ďábla. I could say, well, no, it's not from the devil. Já bych mohl říct, ne, není to od ďábla. Praise God for vaccinations. Vlastně díky Bohu za vakcinaci. I'm vaccinated fully. Já jsem plně vakcinovaný. We still can be friends. A i tak můžeme být přátelé. It's not about my right. Že to není o mém právu. It's not about me. Není to prostě o mně. I respect him. Já ho respektuju. Because he has a conviction. Protože on má to usvědčení.
And this is the only way we can work together. A to je jediný spôsob, jak môžeme spracovať spolu dohromady. And so I expected this to see in the body of Christ. A ja som to očakával, že toto uvidíme v cirkvi. And I'm disappointed. A som z toho sklamaný. That there is so much division in the body of Christ. Že tam je tolik toho rozdelení. So one thing, this is what it did. A je to jedna vec, co to udialo. It brought the focus on the virus. Dostalo to zaměření na ten virus. Instead of the focus on Jesus. Místo zaměření na Ježíše. So I think we have to refocus ourselves. Takže se potřebujeme změnit to naše zaměření. And normally when I say virus. A normálně, když řekneme virus. I say twice Jesus. Tak já dvakrát řeknu Ježíš. When I say corona. Řeknu korona. I say Jesus, Jesus, Jesus. Tak řeknu Ježíš, Ježíš, Ježíš. Because he's the center. Protože on je v tom centru. Necháme pandémiu tak, máme jej všetci dosť. Obrátime list. Opýtam sa ťa veľmi priamu otázku. Aký je podľa teba život bez Boha? Your life is for eternity screwed up. Tvoj život je na veky zmařený. When you close your eyes on this earth, když zavřeš oči na této zemi, and you don't have Jesus in your life, a nemáš Ježíše ve svém životě, and you had the opportunity, a měl si tu možnost, you will burn in hell forever. Tak budeš hořet v peklu na věky. Jesus shared that story. A Ježíš nám tam to říkal ve svém příběhu. About Lazarus and the rich man. O Lazarovi a bohatém člověku. And the rich man. A ten bohatý člověk. He said no to Jesus. A řekl ne Ježíši. He closed his eyes. Zavřel své oči. He opened his eyes. Otevřel je. And he was burning. A on hořel. Burning. Hořel. He asked Abraham, can you please come? On požádal Abrahama, prosím tě, přijď. And cool me because I'm in fire. A ochlaď mě, protože já hořím. But Abraham was in heaven. Ale Abraham byl v nebi. And then he asked Abraham, can you please go down to planet Earth? A pak se that was your question. Poprosil Abrahama, jdi na tu zemi. A to je ta tvoje otázka. Řekni mým bratrům. They need God. Oni potřebují Boha. And then Abraham said no. A Abraham řekl ne. Because they said no to Moses. Protože řekli ne Mojžíšovi. So they will say no to Jesus. Takže řeknou ne Ježíšovi. So don't play with your life. Takže nehraj si se svým životem. I'm very strict in that. Já to jsem v tom hodně striktní. It's not just you cannot play with your life. To je, prostě s tím si nemůžeš hrát se svým životem. No to Jesus. Ne Ježíši. Is yes to hell. Znamená ano peklu. I cannot make it more beautiful. Nemůžu to dělat prostě hezčí. As a pastor. Jako pastor. I saw many people. Jsem viděl tolik lidí. And I was there. A já jsem tam byl. And they closed their eyes on planet Earth. Když zavřeli své oči na planetě Zemi. I'm so happy. A jsem tak rád. One person. Že ani jeden život. I saw closing their eyes without Jesus. Jsem neviděl ani jednoho člověka, že by zavřel své oči bez Ježíše. So a life without Jesus on planet Earth. Takže život bez Ježíše na této Zemi. Is a life without Jesus for eternity. Je to život bez Ježíše na věky. So the best thing people can do. A nejlepší věc, co lidi můžou udělat. Is surrender their life to Jesus. Aby odevzdali svůj život Ježíši. Not just for eternity. Nejenom pro kvůli věčnosti, for now. Ale pro teď. I don't know how people live without Jesus. Já vlastně nevím, jak žijou lidi bez Ježíše. I mean, life is hard. Život je těžký. It's not all beautiful. Není to všechno tak jednoduchý. People go through divorce, people go through bankruptcy, people go through poverty and difficulties and brokenness. Lidi prochází rozvodem, lidi prochází chudobou a všemi dalšími špatnými věcmi. I just don't know how people can do that without Jesus. Já si to neumím představit, jak to ty lidi dělají bez Ježíše. Jesus restores the soul. Protože Ježíš obnovuje duši. Jesus wants to restore hope. Ježíš chce obnovit naději. Jesus can give favor and peace the world cannot give. Protože Ježíš může dát pokoj takový, co ten svět prostě nemůže dát. That doesn't mean the problem is gone. A to neznamená, že ten slib je pryč. But with Jesus you can go through the problem. Ale že ten problém je pryč, ale s Ježíšem můžeš jít skrz ten problém. A lot of not Christians, they build their house in the problem. A hodně lidí, co nejsou křesťani, tak budují svůj dům ve tom problému. But with Jesus you can go through the problem and go up top of the mountain. A s Ježíšem můžeš jít skrz ten problém a jít až nahoru. So without Jesus, there's no, I don't believe that there is life after you close your eyes on planet. A prostě bez Ježíše já věřím, že není žádný další život, když zavřeš svoje oči na planetě Zemi. And even atheists they believe. A dokonce i ateisti věří. I talk with the biggest atheists on planet Earth. A mluvil jsem s těma největšími ateistama tady na Zemi. And they believe in the Big Bang. Oni věří v velký třesk. Well, I say you have a bigger faith than me. A já jim říkám, ty máš větší víru než mám já. If you believe that out of a Big Bang. Když z toho velkého třesku. You were created. Jsi z toho byl ty stvořený. Yeah, you have a bigger faith than me. Tak máš větší víru než mám já. You know, and every person on planet Earth needs God. Každý jeden člověk na planetě Zemi potřebuje Boha. Ako sa ten Boh, alebo Ježíš, o ktorom hovoríme, prejaví v živote človeka? Skús to povedať tak, ako keby si to hovoril niekomu, kto v živote Boh nepočul. Čo to urobí s môjim životom, keď v neho uverím? Oh, this is again. I love your question. As an evangelist, I come alive right now. Máš super otázky jako evangelista, tak prostě ožívám.
Well, probably maybe in the natural. Možná v tom přirozeném. Nothing changed a lot. Se tolik toho se nezmění. Until. Dokud. You open your heart. Neotevřeš své srdce. A while ago. A před nějakou dobu. I walked by. Tak jsem procházel. And God says that real estate man in that office needs Jesus. Támhle ten manažer téhle firmy potřebuje Ježíše. I knocked on the door. Já jsem to zaťukal. I came into the office. Šel jsem do tého kanceláře. And I said, can I talk to you? A řekl jsem mu, můžu s tebou mluvit. Sell or buy a house? Chceš mi prodat nějaký dům nebo chceš ho koupit? I said, no, 5 minutes of your time, change your life. Jenom 5 minutes tvýho života, změní tvůj život. I don't hope you are this kind of Christian. Já doufám, že nejseš nějaký z těch křesťanů. I said, yeah, I'm that kind of Christian. Jo, jsem stejný jako křesťan. I said, 5 minutes. 5 minut. I said, okay, 5 minutes. Dobře, 5 minut. I said, but I'm an atheist. Ale dobře, ale jsem ateista. I said, I don't care. A já jsem řekl, no, mi to úplně šumák. And so I had a word of knowledge. A já jsem měl slovo poznání. He said, how do you know this? He was getting angry. A jak to víš? How do you know this? Jak to prostě víš? I said, no, it's God. Já jsem říkal, Bůh, ten and Bůh. He was getting very restful and a zápasil tak se mnou. I said, listen. A řekl jsem mu, poslouchej. Can I pray for you? Můžu se na tebe modlit? He looked at me, he said, do I have to close my eyes here in the office? A on mi řekl, to mám jako zavřít tady své oči, story. Nebo just co? Just happened a couple of months ago. Jo, to se mi stalo, ateista. He said, yeah, I want this. Jo, chci to. And so he opened his hands. Takhle otevřel své ruce. He stared at me, like not like how we pray in church, but he stared at me like this. Takhle na mě vysloveně měl takhle otevřený oči, koukal na mě. I didn't stare him back. Já jsem na něj nezíral zpátky. Yeah, I just said, Holy Spirit. Já jsem mu Duchu Svatý. Thank you for your presence. Děkuji ti za tvoji přítomnost. Come. Přijď. And I waited for a minute. A čekal jsem tak minutu. And then he started to weep. A on začal brečet. He said, there's something right now. A řekl, já tady právě něco cítím. I don't know what this is. He was scared. A byl z toho zděšený. His heart beat it. Bylo mu srdce. His chest was on fire. A hrudník měl jako v kolem ohni. It feels like I'm getting high. A říkal, to je, kdybych prostě byl zhulený. So what do you mean? A co to znamená? I was addicted to drugs long time ago. A já jsem totiž předtím byl závislý na drogách. He said, but this is way better. Ale tohle je lepší. What is this? Co to je? I said, well, this is the presence of Jesus. Tohle to je Ježíšova přítomnost. And so this was so easy. A to bylo tak jednoduché. And then we helped him to do an alpha course. A potom jsme ho provedli alpha kurzem. And he's a radical guy right now. A je to radikální člověk teďka. So it's when you go with the presence of Jesus. Když přijdeš Ježíšovou přítomností. And you invite the presence of Jesus. A pozveš Ježíšovou přítomnost. Not believers. Nevěřící. They feel him. Tak ho vnímají. And then they know it's true. A potom taky to takhle pokračuje. So because love times with my words, I cannot convict them. Ale často jenom mými slovy já ty lidi nemůžu usvědčit. But with the Holy Spirit. A s Duchem Svatým. Yes. Jo. Predsa ešte len jedna otázka, nemôžem si odpustiť. Hovoríš veľa o Svätom Duchu. Kto je Svätý Duch? I loved you more and more. I love this interview. It's not 25 minutes. It's 3 hours. How long do you have? Super. Úplně super interview. To nebude 25 minut. Please, to budou I know. This is dangerous. Tohle no, to je nebezpečný. Actually, Saturday night I will teach on this. A v sobotu večer tady dokonce na to budu kázat. 14 signs of Holy Spirit. 14 znaků Ducha Svatého. It's very simple. Je to jednoduchý. Of course, it's the power of God. Je to Boží moc. He's part of Jesus and God. Je to část Ježíše a Boha. And when Jesus said on planet Earth, a když Ježíš byl na planetě Zemi, I have to go to heaven. A řekl, já musím jít do nebe. To prepare your house. Abych ti vám připravil dům. But I don't leave you alone. A já vás tady nechám samotné. I give you the Holy Spirit. A vám dám Ducha Svatého. And the Holy Spirit stays on you. A Duch Svatý ve vás zůstane. The Holy Spirit is like you put your finger in the electrical socket. Duch Svatý je jako když máte prst. Don't do it at home. Dáte ho do zásuvky. Nedělejte to doma. To není, aby se to doma zkusili. Power. Ale je moc, je síla. He's gentle. A je gentleman. He is soft. Je velmi jemný. But he's strong. Ale je velmi silný. He can raise up the dead. Může vzkřísit lidi z mrtvých. He can heal the sick through you. Může uzdravovat skrze tebe. When you're broken. A když jsi zlomený. He comforts you. Tak tě udobří, dá ti pokoj. Duch Svatý is my best friend. Je můj nejlepší přítel. And I cannot shake him off. A já se toho nemůžu zbavit. Because he will remain on you. Protože on na tobě zůstane. Perfektně. Zkusme urobit takuto věc, že zkusme tohto přítele povolat mezi našich divákov, aby přišel a zastupil teraz tam, kde jsou a kde pozerají. Dá se to vůbec? Yeah, and some of them actually they're getting healed. A so that's fantastic. Někteří dokonce z těch, co poslouchají, tak budou uzdraveni. So wherever you are right now. Takže kdekoliv teďka jsi. It's like with Christmas. Je to něco jako o Vánocích. With Christmas I expect in my culture a present. A takže já o Vánocích v mojí kultuře očekávám dar. So let's pray. Pojďme se modlit. And so what you just do is just you open your hands. Takže co uděláte, jenom otevřete takhle ruce. And that's receiving mode.
Protože to je jakoby mód na přijímání. And I'm going to help you with this. A já vám s tím pomůžu. So just say with me. Takže to po mně můžete opakovat. Holy Spirit. Duchu svatý. Just come. Prosím, přijď. Holy Spirit. Duchu svatý. I need your presence. Já potřebuji tvoji přítomnost. I need your peace. Já potřebuji tvůj pokoj. I need to fill you right now. Já potřebuji, abys mě naplnil teďka. I just need to be restored. Já potřebuji být obnovený. And so Lord, I pray. Takže Pane, já se modlím. In Jesus mighty name. V mocné jménu Ježíš. The power of the Holy Spirit. Za moc Ducha svatého. To come upon every person. Aby přišla na každého jednoho člověka. Who's listening to this program. Kdo poslouchá ten program. Be filled right now. Buď naplněný. With the presence of God. Přítomností Boží. In Jesus mighty name. V mocné jménu Ježíš. Receive it. Přijmi to. Receive it right now. Přijmi to teď. In Jesus mighty name. V mocné jménu Ježíš. And keep receiving it. A přijmej to. In Jesus mighty name. V mocné jménu Ježíš. Thank you, Lord, for healing people right now. A děkuji ti, Pane, že uzdravuješ teďka lidi. In Jesus mighty name. V mocné jménu Ježíš. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ak sa niečo deje teraz tvojim životom a cítiš, že si iný, alebo že sa zmenila atmosféra v tvojej domácnosti, ver tomu, že je to Svätý Duch, ktorý sa ťa dotýka a ktorý ťa naplňa. My budeme veľmi radi, ak na náš mail info@20minutovka.sk napíšeš akýkoľvek zážitok, napíšeš akúkoľvek prosbu, ktorú máš, a my veľmi radi sa budeme s tebou modliť a budeme ti slúžiť, lebo máme vybudovaný tím po celej Slovenskej a Českej republike a s radosťou sa budeme modliť. Mateus, ďakujem veľmi pekne. Verím, že sa uvidíme na budúce. Thank you. Prajem veľmi veľa požehnania do tvojej služby, do tvojej rodiny. A na čokoľvek, čo položíš svoju ruku. Thank you. Thank you so much. To isté prajem aj vám. Nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.